diváci, moc ráda vám představím nesmírně sympatický a moc šikovný pár, Renáta a Radim Siřinkovi. Ahoj. Ahoj, buďte u nás vítáni. Děkujeme. Vy jste moc šikovní terapeuti a lektoři a ty navíc píšeš knížky a vydala si takové krásné kartičky, o tom si všechno budeme povídat. A ty jsi zase moc šikovný na práci s tělem, čili masíruješ a k tomu všemu se dostaneme. Začneme úplně od začátku. A sice, jak jste se vlastně dostali k tomu, že spolupracujete a jak vám to funguje, vaše spolupráce, jako lektoři a terapeuti? My jsme se poznali takovým zajímavým způsobem na mé přednášce, kterou jsem kdysi měla. A shodou okolností Radim začal před nějakým časem na sobě hodně intenzivně pracovat a začal se zajímat o tyhle ty témata. Tak začali jsme spolu povídat si a začali jsme vnímat, že máme podobná témata, že si rozumíme a hlavně jsem cítila intuitivně, že je to člověk, který je hodně otevřený a hodně vnímavý. A ačkoliv neměla takovou zkušenost jako já, tak jsem vnímala, že opravdu je to parťák a stali jsme se přátelé. Mm-hmm. Ale opravdu to přátelství bylo na takovém hlubokém podkladu, že tam byla bezprostřední důvěra a ten vztah byl od začátku krásně čistý a věděli jsme, že něco nás čeká spolu, že nějaká spolupráce bude. Takže jsme začali spolu se povídat na tyhle ty témata, co nás zajímá, co nás baví, čemu rozumíme. Potom přišla myšlenka na školu intuitivního vnímání. Já jsem věděla, že chci Radima jako svého parťáka, protože bylo to doplnění toho yingu a yangu. A říkali jsme, je to perfektní, že tam bude mužský a ženský princip a že ta škola nabídne ty energie, kterou ti lidé potřebují a budou vidět, že i ta komunikace, kterou my máme mezi sebou, jak funguje, že můžeme to říkat ze své praxe, ze své zkušenosti a že to není jenom načteno z knih a že nebudu já mluvit, jak má fungovat komunikace a budu na to sama. Že když jsme v páru, že to bude mít trošku větší význam a ti lidé nám budou věřit, že to takhle je v pořádku. A je to tak, že? Je. Rozumíme si a já si myslím, že naše spolupráce že je perfektní, že si rozumíme. Čili dalo by se říct pracovní láska na první pohled? Já si myslím, že asi ano. Z mého pohledu. Máme nový... Zbývá mi, než souhlasit. Máme nový tvar, pracovní láska na první pohled. Ale pravda, že od začátku nás spojovala ta myšlenka neříkat jenom část toho, co víme, ale vždycky udělat ten celek, aby všichni lidé věděli, od co můžou čekat od začátku až do konce, aby si měli vybudovat všechny ty věci k tomu, aby někam šli kupředu na pořádném základu a nejenom, že budou za nějaké dílčí znalosti. A tohle nás hlavně spojovalo, že takhle jsme začali ty rozhovory mezi sebou vést. A i dneska, když jsme takhle spolu komunikujeme stále pořád a pořád zdokonalujeme i ty věci, které už říkáme, takže ani když dáme přednášku, tak každá není stejná. Vždycky po čase, když přijde na něco nového, začneme o tom komunikovat, bavit se mezi tím, tak přijdeme na to, že to ještě může být trošičku jinak. Takže tohle to spojení je úplně úžasné. To věřím. A vaším hlavním tématem je komunikace, práce na sobě. To, vlastně to se týká toho, že hlavně práce na sobě. A taky někdy pracujete na sobě navzájem, že... Pracujeme. Třeba ty mu řekneš, hele, ty tam máš nějaký blok, mě se moc nelíbí, ven s tím. Naopak? My umíme, my víme teda, že máme třeba nějaké téma, které potřebujeme rozlousknout a nevíme, kde se máme uchytit. A jelikož známe ty způsoby, protože je učíme, tak si sedneme spolu a vzájemně si pokládáme jenom otázky a okamžitě si najdeme ty odpovědi. A ten druhý, protože to nečekáme, tak on položí takovou otázku, která je vždycky trefná, protože se známe a vnímáme se natolik intenzivně, že do sebe vidíme opravdu hodně hluboce. Takže ten druhý vždycky ví, jak se má zeptat a najednou ty odpovědi přijdou. Takže pomáháme si vzájemně, děláme si ty terapie, ani ne terapie, jak spíš v té komunikaci. Vždycky umíme položit takové otázky, abychom si odpověděli na ty otázky, které třeba řešíme v sobě, protože se pořád otevírají další a další témata. Ty programy, které máme v sobě nastavené, jsou pořád. Mm-hmm. A i když vyřešíme nějaký program, tak se tam otevře zase nějaký tajný program, který je schovaný. Takže já si myslím, že je to práce na celý život i pro lidi, kteří vedou další skupiny, kteří jsou terapeuti, protože pořád na sobě máme co zlepšovat a co uzdravovat. Bereme to zodpovědně, tady tuhle věc a víme, že nejsme dokonalí. A i všem, když dáme jakoukoliv přednášku nebo jsme ve škole, říkáme, pořád je co dělat. I my dva pořád máme na sobě co dělat.
Nikdy nejsme na konci a zjistíme najednou Ježkovi zraky, já jsem se zase dostal do nějakého úzkého. A díky tomu si ale můžeme rychleji hned pomoci, když jsme takhle ve dvou. Někdy je to takové zabavné. No. Ono v podstatě pro ty posluchače nebo klienty, nebo jak nazveme lidi, kteří k vám chodí, tak je to nejpřínosnější. Já z vlastní zkušenosti vím, že nejvíc mi věřili lidi, když viděli, že to sama prožívám, že sama si to zpracovávám, že sama jsem si tím prošla. A že když o tom mluvím, tak vím, protože jsem se tím prošla, tak vím, o co jde. Ano. A je to takový autentický. Tak já si myslím, že když by to spolu ještě, vlastně je to takový dvojnásobný, že se to posílí, prožíváte, ano. Že ti lidi to z vás cítí, že opravdu ano. Sami jste si tou hloubkou prošli. Ano, ano. Ani to nejde říkat něco, co neprožiju a abyste rozumět, koukal, co lidi my to bereme mluví o něčem, co si sami neprožili. Víme my to bereme to, z našeho pohledu, že já chápu, že nemůžu radit někomu něco, co jsem neprožil, že můžu jenom poradit v tom, co jsem si prožil, čím jsem si prošel a co všechno jsem v tom měl a můžu akorát poradit, hele, můžeš to zkusit takhle nebo takhle, je to na tobě, já jsem měl zkušenost takovou, můžu ti říct jenom, jak jsem to dělal. Takhle se snažíme o to oba dva, o ty zkušenosti se dělit. A mluvíme i o svých zkušenostech, mluvíme i o svých zážitcích, prožitcích, říkáme i ty chvilky, kdy jsme se cítili zrazení, ublížení, protože jsme si oba dva prošli v životě hodně těžkými zkouškami a myslíme si, že tím jsme schopni se nacítit na ty lidi, že vnímat. A že hlavně, když ti lidi přijdou s problémem a řeknou nám, že něco, že je to těžké, tak my řekneme, my víme, jak to je těžké. My to chápeme, my jsme si tím prošli a dovedeme jim s tím soucitem a s tím pochopením dát tu naději, že zvládnete to taky, nebo je to šance zvládnout. Když do toho dáte tu víru, sílu a odvahu, protože to někdy bolí a je tam hodně slz a hodně lidí do toho, do těch stínů nechtějí jít do těch bolestí. Já říkám jedně přes ty stíny a přes tu bolest se to dá uzdravit. A když mají naši podporu, tak opravdu můžu říct, že ze zkušenosti s lidmi, které máme a ve škole, které máme studenty, že si zažili opravdu těžké chvíle i oni a známe jejich příběhy, které jsou teda opravdu někdy až děsivé. A vidíme, jak oni se snaží, jak opravdu chtějí změnit ten život, jak stačí jenom, že říkáme jim, vy to zvládnete, cítíme z vás tu sílu, jakou máte a opravdu šlapou. Opravdu ty životy vidíme, že hodně lidí změnilo, i když víme, že to není tak jednoduché a že těch procent není moc lidí, kteří by až dotáhli ty změny do toho konce, aby byli spokojeni v životě, protože tam fungují ty programy tak silně, že prostě přesně. To nedají, ano. Že jsou jenom u toho chtění, ale... Nebo je to na dlouhou trať prostě. A nemají tu trpělivost na to, ano. Aby to zvládli, ale máme kolem sebe úžasné lidi, opravdu, a my jsme za ně neskutečně vděční, že vidíme a učíme se od nich. I od nich se učíme, jak oni mají sílu a říkáme, tak takovou sílu mít jako tak a snažíme se to v sobě vidět taky. Takže pro nás jsou ti lidi velkým přínosem, že je máme ve svém životě. Víte, co mi připadá nejtěžší? Že když člověk má svý procesy a je sám, tak se to tak nějakým způsobem prostě si zaleze do koutku, tam si popláče tak dále. Ale když jsou v páru, tak ten druhý najednou někdy se mu stane zrcadlem. A tím pádem to jakoby násobí, umocní ten jeho proces. To znamená tu jeho bolest, tu jeho emoci. Nebo ten jeho hněv. Jo. A tak sama moc dobře vím, že když člověk prostě na sobě pracuje v procesech a když je v páru nebo prostě, když jsou ty dva spolu, tak je to o to těžší. A nejtěžší je, když mají oba dva svý procesy v jeden den. Jo. Prostě my tomu říkáme čistky. Když máte oba dva čistky a teď najednou se zrcadlíte navzájem a teď najednou nevíte, co máte dělat, jestli vylítnete z kůže nebo utečete. Ano, ano. Že to vyžaduje opravdu hodně pokory, aby ten vztah se udržel. A udržel se v úctě a lásce, když člověk zažívá nějakou prastarou bolest, která teď v tomto čase nemá možná žádný reálný základ, ale je tam a prostě chce ven a ten druhý zažívá to samé, třeba zase jiné téma. To je náročný, že? Ale je pravda, že my většinou řešíme podobné věci. Že opravdu... To horší! Je to takhle, ale... Ale z jiných úhlů, já bych to řekl, že takhle. My to máme ty prožitky tím, že Renia si třeba prožila ty své prožitky jakoby vztahově. Jakoby v té převážně té vztahově, já jsem si ho prožil jako sice taky vztahově, ale hlavně přes tu tělesnou jakoby záležitost. Proto se jí tak věnujeme, že Renia je spíš víc pro ten osobní rozvoj, já jsem víc přes to tělo.
To je úplně ideální. Ale jsou to protipoly, které jsou přesně tak, jak mají být na té hranice a na té hranice, protože to obojí se takhle, je to samé, byť se to jmenuje jinak. Takže ať je to v rovině toho tělesného, nebo i tady tohle, je to pořád jakoby stejné. A já myslím si, že je to zas až tak těžké, když se to jakoby sejde. Ono, když se to sejde, tak je to aspoň rychleji vyřešené. To určitě. Ale vyžaduje to opravdu obrovskou pokoru. Obok dolů před vámi. A to téma, ta pokora je naše velké téma. A ne, že bychom tomu nerozuměli. Nás fascinuje pokora. A když vidíme lidi, kteří jsou pokorní, my hltáme ty lidi a líbí se nám tenhle ten postoj životní, ta pokora, si myslíme, že je velice důležitá. A vysvětlujeme lidem, co to pokora je a jak k tomu přistupovat. A já si myslím, že spousta lidí vůbec netuší, co je pokora. Že to je jenom nějaká fráze, tak jak se používá soucit, laskavost, emoce, pocity. A vlastně ti lidi vůbec neví, o čem mluví a těm pojmům vůbec nerozumí. Tak i ta pokora je hodně mezi lidmi slovo používané. Já si myslím, že spousta lidí vůbec netuší, o čem to je. Ale říkáme v komunikaci, když přednášíme o komunikaci, říkáme, že pokud lidé chtějí mít pěkné vztahy v životě a chtějí dobře komunikovat a aby byli nasloucháni a respektováni, musí mít úctu v životě. A úctu hlavně k sobě. A potom budou mít úctu i k jinému člověku nebo k partnerovi. A my na té úctě stavíme jako ve vztahu hodně a snažíme se opravdu vnímat, co ten druhý chce nebo nechce, neubližovat si a vždycky vykomunikovat všechno. Taky samozřejmě jsou chvíle, kdy kolem sebe proletíme, ale během chvilky si to vždycky vyříkáme všechno. Hlavně se nebojíme to řešit. Ano. Nebojíme se ten pocit říct nahlas. Já jsem sice trošku jakoby pomalejší, protože asi to potřebovala jakoby rozebrat, ale nebojíme si to říct nahlas a to se snažíme učit všechny, aby se nebáli ty pocity vyjadřovat, protože nic jiného nezbyde, než si vyjadřit svůj pocit. Byť to nic nezmění, ale už jenom to, že jde z vás, tak to je důležité, že to okolí slyší. Čili tam je výhoda, že se doplňujete, že nejste úplně stejní. To by bylo asi průšvih. Já jsem vzala jeden pár. Ty byli ve stejném znamení a byli si hodně podobný. A ty na sebe vždycky při procese šli s nožem. A zázrak, že ještě žijí. Tak to ne. Jsme jiní a doplňujeme se a myslím si, že to tak jako... Proto můžeme spolupracovat. Proto nám to funguje v té práci, že si rozumíme, doplňujeme se, hlavně se respektujeme a když něco udělá jeden, tak jde za tím druhým a řekne mi svůj názor a vždycky se nějak doladí nebo řekne výborně, podpoříme se a nebo víš co, popřemýšlej nad tím, spoluřešíme vlastně, pomáháme si i v klientech, děláme i vztahové, že když přijde klient a chce, aby tam byl mužský i ženský princip, tak i my dva tam jsme u toho, takže se vzájemně doplňujeme a to je potom paráda v té práci a těm lidem hodně pomůžeme a vyberou si a mají to srovnané a mají zase pohled takový a jemu, a jako ženský, a i ten mužský. Takže říkají někdy, jo, my chceme oba dva, že nám to vyhovuje, takže jo. To je hodně důležité, protože ten mužský pohled a ženský je opravdu jiný. Ať je člověk na jakékoliv úrovni svého osobního rozvoje, pořád je to chlap a pořád je to ženská a nedá se s tím nic jiného dělat. No, prostě já ty věci vidím takhle a přesto se nedá moc překousnout, protože za ty roky, co existuje lidstvo, to v sobě mám a nedá se to moc lehce měnit. Jako. Tak asi tak. A vy máte jedno nesmírně zajímavé téma, a sice řeč ega. Jak vy to vidíte, jak to předáváte dál? Co vy si představujete pod slovem ego a jaký k němu máte vztah? No, já to téma mám velmi ráda. A mám ho ráda už hodně let a fascinovalo mě to vždycky. A asi hodně silný podnět byl, když jsem byla v 7 dní ve tmě. A šla jsem tam úplně s jiným záměrem, teda než to všechno probíhalo. Tak mi tam přišly vhledy, protože člověk poslouchá a pokud je otevřený, tak mu tam opravdu chodí vhledy. A přišlo mi tam, že ego je boží nástroj. A já jsem to nechápala, neviděla jsem, jak to mám pojmout. A bylo mi to tam vysvětlováno, že je to přítel člověka, který má za úkol jakýmikoli nástroji toho člověka donutit, aby člověk byl napojený sám na sebe. To znamená, že byl v přítomném okamžiku tady a teď a vnímal, co se v něm děje. To znamená, že vnímal své pocity a sledoval své myšlenky a byl si vědomý toho, co říká, jak komunikuje, jaké slova používá, jaká energie z něho jde, aby si byl opravdu vědomý si sám sebe
a zodpovědný za to, co dává světu, nebo co dává, co ventiluje ven. A já jsem se ptala teda, jak mám pochopit, že to ego je někdy tak kruté. Mm-hmm. A přišla mi odpověď, že ego musí být kruté, protože ti lidi neslyší. Že kdyby slyšeli, kdyby poslouchali sami sebe, kdyby vnímali, co se v nich děje, tak by to ego nemuselo být kruté. Protože ti lidi neslyší, chovají se v neúctě, chovají se takovým způsobem, tak se diví potom, že jsou nemocní. A to ego s nima mluví. A mluví řečí emocí, anebo strachu. A to je v případě, že ti lidé nemají kontrolu nad svými myšlenkami. To znamená, že ego řekne, dobře, ty nejsi napojený v přítomnosti na božský zdroj, nemůžeš čerpat informace, které tě vedou správným směrem. Takže ego začne házet vzpomínky, situace, kde nemá člověk vyřešené emoce, kde nemá vyřešené nějaké bolesti životní. A ego mu říká, vzpomeň si na tu situaci, jak ti bylo. Člověk se samozřejmě rozbije, začne vnímat nějaké fyzické projevy, které se vůbec neslučují s přítomným okamžikem a začnou se divit, že jim není dobře. A my říkáme lidem, uvědomte si, že to ego vás hodilo do minulosti, abyste si tu minulost vyřešili, abyste ji přijali a abyste ji uzdravili. A když to neděláte, když se zpátky vracíte pořád do minulosti a řešíte ty svoje bolesti a pořád je omíláte, tak to ego přitvrdí, dává vám tam další a další emoce a donutí vás, abyste si uvědomili, že je to špatně, že si ubližujete a učí vás to najít způsoby, jak si vyléčit tu minulost, jak navázat kontakt s vnitřním dítětem, jak si vyřešit své programy, které mi ubližují a ve kterých se necítím šťastně. A tím pádem to ego řekne, když to pochopí ten člověk, že ta minulost je třeba ozdravit, tak ego řekne, výborně, už nemusím být tak kruté, už můžu být tvůj kamarád a tvůj přítel. Takže to ego vlastně opravdu musí jít přes krutost, ale jde do té úrovně, do které ten člověk musí dojít. Musí spadnout někdy na hubu, aby si prostě uvědomil, že musí postavit na ty nohy a šlapat a prostě něco vyřešit v životě. Protože ti lidé jinak neslyší. Takže když někdo řekne, to je egoista, ano, to je člověk, který prostě vnitřně pláče, je bolestivý a nepochopil, že tu bolest má vyřešit. Proto se chová nějakým způsobem. Ale to ego je náš kamarád, náš přítel. A buď ho dáme do role pána, to znamená, že nemáme kontrolu nad svým životem, nad svými myšlenkami, anebo je v roli sluhy a je naše inspirace, je náš rádce, je náš kamoš, který nám háže rady, informace z té naše databáze věcí, co máme v té hlavě, nám dává myšlenky, které si můžeme vybírat, přebírat, které jsou pro nás výhodné a které ne, ale to ego je vlastně opravdu náš parťák, který je od našich 3 let a je s náma až do posledního našeho výdechu. Takže já si myslím, že když máme s ním dobrý kontakt, tak můžeme jít tou správnou cestou v životě. Takže já ho beru jako velmi, velmi krásné téma. A když to učíme lidi a vysvětluje jim, jak to ego funguje, už jsou nadšení z toho. Oni okamžitě v meditacích navazují kontakty, mluví s nimi, povídají si, stávají se kamarády a jsou spokojení, že tomu začínají rozumět tady těmhletěm principům. Nádhera. Jak to máš ty? No, vzhledem k tomu, že to ego je pro nás takové velké téma, a ono je hlavně téma tady hraní, jakože ta se s ním zabývá a mazlí se s tím tématem dopodrobna. Jsou to kolikrát hodiny, kdy sedíme před tabulí a jenom kreslíme a říkáme nahlas své myšlenky kolem toho. Já jsem většinou v té roli, jak to říct, no já to vždycky říkám, to hnidopicha, který se snaží těma podotázkama dostat, abych to pochopil. Takže pak se otvírá to téma dál a dál a takhle ho rozebíráme, takhle ho spíš mazlíme to téma, aby jsme to uměli těm lidem říct se vším všudy, aby to fakt chápali. Já, když je přednáška o ego, tak já raději do toho nezasahuji nijak, protože pro ně je to tak velké téma, že si ho říká sama, já tam jsem víceméně jako jenom podavač vody. Ale tak to je, protože chápu, že pro ně je důležité to téma. A pracujeme spolu na tom jinak. Jo, tím, že jsme zavření doma pracovně a řešíme tady tyhle věci tak, aby jsme to uměli fakt podat těm lidem co nejlépe. A je to všechno na té pravě, protože já jsem si taky prožíval své věci. Tím, že jsme z něho řešili, taky se mi učila mě na to, jak se na to dívat a vím, že to funguje, protože díky tomu jsem se aspoň mohl posunovat dál a dál a dostal jsem se tam, kde jsem a objevil jsem v sobě ty schopnosti, které mám a jsem rád za ně a vím, že ještě mě další čekají, ale ještě nepřišla přesně ta doba, než já to rozlousknu a otevře se to úplně naplno, takže ego je náš takový věčný kamarád, no, opravdu se vším všude.
A taky věčné téma. To je věčné téma. A myslím si, že těm lidem to podáváme, opravdu se snažíme mluvit i dětsky. Podáváme to formou... Jednoduše, co, že? Jo, jednoduše, protože říkáme, že v životě je všechno hodně jednoduché. A že ti, jenom ti lidi, ti dospělí, si dělají takové různé vrstvy a potom si to musí se tam rozhrabat, aby došli k tomu jádru. Já říkám, dívejte se na věci očima dítěte. Ty děti vidí všechno tak, jak to je. Takže o tom egu mluvíme vážně dětsky. A i v těch knihách, co jsem napsala pro ty děti, tak na terapiích někdy to čtu dospělým. A oni, a teď jsem to pochopila, jak to je, jo? Že to opravdu potřebuju ve formě pohádky nebo v nějakém příběhu, tak jak to vidí to dítě a ten dospělý to potom pochopí a řekne, aha, tak teď je mi to jasné, jo? Takže opravdu mluvíme s lidmi, popisujeme emoční programy jako kožichy, které odkládáme, povídáme opravdu, že každý člověk má v sobě esenci, to znamená, že vlastností, postojů a morálních hodnot a že vlastně nějakým způsobem voní. Takže ti lidi se začali usmívat, no ten mi nevoní, ten mi smrdí a ten je takový a takový, ale je to pro ně jasné a je to prostě, říkáme, vybírejte si lidi, kteří vám voní podobně nebo kteří jsou pro vás líbiví. Nebuďte s těmi, kteří jejich vůně vám nesedí, protože vás načichnete od nich. Takže když to dáme do téhle formy a popíšeme to takovým nějakým slovem, nějakým pojmem, který je takový jako všeobecně identifikovatelný a každý řekne, aha, to chápu, co to má znamenat, tak ti lidi to chápou během chvilky a opravdu to není pro ně složité ani v tom životě se potom orientovat a oni tak chodí a čichají si, že jestli někdo voní nebo smrdí, ale nás to těší, že opravdu tak to chápu. Takže na těch přednáškách mluvíme jasně, zřetelně, nepoužíváme cizí slova, mluvíme česky, mluvíme jednoduše, aby ti lidi, když odcházejí, říkají, pochopili jsme to, díky, nemuseli jsme nic psát, máme to v hlavě, pochopili jsme to. Takže pro nás to je úplně skvělé, že 3 hodiny můžeme mluvit a ti lidi odchází a mají srovnáno. Takže to je radost. Prosím tě, a co poradíš lidem, nebo prostě člověku, který k tobě přijde a řekne, já nenávidím svý ego. Pro tebe je to přítel, protože prostě si z něj přítel udělala a má být přítelem. Pro něj je to tvrdý a krutý učitel. Co mu poradíš? Jak mu pomůžeš ten moment, když vlastně nenávidí sám sebe, nenávidí čili své ego? Protože třeba způsobil spoustu, udělal spoustu chyb, který si nechce odpustit nebo nemůže odpustit. Asi bych, když bych viděla, že člověk nemá rád sám sebe, tak bych nezačala bych u ega mu to vysvětlovat, začala bych hlavně, proč se nemá rád a začala bych pracovat s vnitřním dítětem. To je naše, s tím hodně začínáme, když přijde člověk, který se vážně nemá rád a máme takové klienty, kteří se viní za všechno, trestají se, mají spoustu křivd v životě, tak začínáme s uzdravením vnitřního dítěte, protože na tom stojí změna emočních programů a to vnitřní dítě je opravdu hodně důležité. A vidíme, jak, když děláme třeba terapie s lidmi a navazujeme na to vnitřní dítě jejich, jak oni se nemůžou ani sami sebe dotknout, jak to dítě k němu nechce přijít, k tomu člověku dospělému. Takže jdeme pomalinku a vyplatilo se nám začít vnitřním dítětem u těchto lidí, protože když došlo k tomu, že se objali, že najednou cítili sami sebe a máme už i techniky, nějakým způsobem si to udržovat u sebe, jak s tím komunikovat, jak si ho mazlit, tak ty lidi třeba říkají, no my jsme šli spát, jsem povídala pohádku a ten kontakt tam začal navazovat a jako fakt těch slz bylo hodně, že mi říkají ti lidi, no my jsme se vyplakali, já vidím to dítě, jak je nešťastné. Ale dá se všechno uzdravit. Jsou potom krásné procesy toho uzdravování. A na tom se může stavit potom odpuštění si, aby jsme se zbavili, nebo protože říkáme, že vina je jeden z největších hříchů lidí a je naprosto zbytečná, že tam by měla být spíš jako díky za to, že jsem tu zkušenost prožil a že ji mám, že jsem se zase posunul někde dál. Takže to vysvětlujeme pomalinku a až potom vysvětlujeme, jak to ego funguje, ale je to až ten další stupínek, nejdříve je vždycky vnitřní dítě u těch lidí. A potom vysvětlujeme ego, jak to funguje, jak to má význam. A když to vysvětlíme opravdu a popíšeme to ego tak, jak my to vnímáme, tak ten člověk to většinou pochopí, řekne, aha, já jsem to špatně jenom chápal, vnímal, začne pomalinku a my dáváme vždycky úkoly těm klientům, když přijdou, tak máte na to třeba, já nevím, 14 dní a pracujte a sledujte jenom myšlenky. Nebo pracujte s vnitřním dítětem a vždycky, jak se vrátí za nějaký ten čas, tak potom navazujeme další a další věci, ale necháme vždycky ten proces, ať se s tím tématem naučí žít a ať si ho do toho života zapojí a ví, o čem je řeč. Teď můžeme dále potom pracovat s ním. To je to důležité, on s tím tématem musí pracovat.
Když ho bude jenom poslouchat, když jenom o tom bude vědět, tak je to málo. Proto my vždycky ty klienty nutíme, ať s tím pracují, dáváme ty úkoly, ať opravdu s tím makají. Když se stane, že nechce, tak to nebude mít smysl. Bude takový ten věčný teoretik a to my se chceme vyvarovat. Ale nikdy to nejde, nikomu vyhovuje ten stav, že tak zůstane. Bude to chápat na té rozumové úrovni a třeba mu to bude stačit, ale aby to pochopil tak, aby se to v něm opravdu zakořenilo a fungoval tak automaticky, tak musí opravdu pracovat a o to se snažíme nejvíc. Tu praxi a nutíme ty lidi na sobě, pracovat se vším všudy. Protože ono je to sice všechno jednoduché, ale je to těžké. To je takový dobrý paradox. Jsou to jednoduché věci, ale opravdu je dělat je náročné a těžké. A chce to hodně zodpovědností, trpělivosti a víry v sebe. A ta pokora tam je důležitá. A pokora je tam. Ano. A pro vnitřní dítě, já mám pocit, že k němu ten kontakt jsme hodně ztratili. V podstatě většina lidí vnitřní dítě vůbec nežije. Na vás je to vidět, vy jste takový veselý a mě je s váma moc dobře, že to vnitřní dítě máte prostě živý v sobě, prostě funguje. A většina lidem ho nefunguje, hodně kritizují, hodně jsou depresivní. Oni ani neví, že ho mají. Oni vůbec neví, že v nich, že pořád... To radost ze života, že? Tak, tak. A že hlavně to mladší já, které máme ve všech v každém věku teda, až do toho dětství, tak pořád s náma je, protože veškeré zranění, které nejsou uzdraveny, vlastně pořád se nám objevují, pořád s náma mluví to mladší já. Vždycky nám řekne, tady jsem, mám bolest, tady mám nevyřešenou bolest, kterou cítím v současné chvíli. Takže když já s ním umím komunikovat, tak ho umím obejmout a říct, podívej se, nemusíš se vinit za to, že jsi to nevěděl. Ale teď už bys to neudělal, ale není to tvoje vina. Pomoct mu, vysvětlit mu to. A takže my víme, že jsme si vymazleli, že si mazlíme s tím vnitřním dítětem. A je fakt, že musíme mít taky často spojení. Že někdy se dostaneme do toho takového stavu, že nás ovlivňuje nás energie světa kolem nás. A neříkám, že ty energie jsou pro nás lehké, nejsou. Někdy nás to pohltí a jsme někdy hodně rozbití, i nervózní, protože nás to přepadne nebo nás to ovládne, ty energie. Takže se doma zavíráme a meditujeme si a zjistili jsme, že musíme meditovat opravdu každý den, že musíme si dávat ten čas pro sebe a to napojení na to vnitřní dítě a na vyšší já je prostě součástí a to potřebujeme mít každou chvíli a co nejčastěji, aby jsme se cítili v pohodě a byli spojeni sami za sebou. Takže učíme to ty lidi a dělá jim to dobře. Zjistili jsme, že jim to dělá hodně dobře, to spojení. Naším silným tématem je udržet zdravý vztah k sobě, ale i v páru. Máte na to nějaký zvláštní recept? Důležité, aby tak byli... Tak samozřejmě ta pokora. Aby byli otevření oba dva, aby se nebáli umět komunikovat, takže se učí tak, aby opravdu chápali, co to je umět komunikovat, že jenom to mluvení, jenom ten vrcholek, pyramidy toho všeho, ale aby se uměli nacítit na sebe, říct ty své pocity, to je nejzákladnější. Pokud umí každý z těch dvou vyjádřit svůj pocit, tak jak je, až teprve můžou hledat způsob, jak udělat ten kompromis. Aniž by ustoupil on ze svých zásad, svých morálních hodnot. Tak to je nejzákladnější asi v tom páru, aby si uměli hledat ty cesty společné, aby oba dva byli spokojení s tím výsledkem. A vždycky říkám, že to jsou zrcadla. Já vstoupím do toho, se to moc líbí. Ono totiž se říká, že hlavně komunikujte mezi sebou, ale vy tam do toho dáváte ještě přidanou hodnotu a sice komunikujte mezi sebou, ale s úctou a láskou a citem. A to si myslím, že je asi ten váš recept, že prostě někdy se nehodí jenom komunikovat, protože ten druhý chce být v klidu usebraný v sobě sám, a když to ten člověk vycítí, tak nekomunikuje s ním, nechá ho v klidu a jindy zase se to hodí. Ale někdy se hodí opravdu komunikovat hlavně s citem. Co je schopen uníst, na co už je zralý a co ještě momentálně nechce vůbec slyšet, protože by ho to možná víc zranilo a už je dost zraněný. A co je vlastně moje projekce, co je třeba i mý ego, který jemu vůbec nepřísluší. Čili já si myslím, že nejdůležitější je komunikovat s citem, přemýšlet o tom druhým, nejenom co chci říct já, ale co je i dobrý pro něj. Ano. S respektem. S respektem k tomu druhému. A s tím, protože... vy jste to tak jako, ty jste to řekl hezky, citem. Jako. Jako člověk musí respektovat druhého, musí cítit, co ten druhý
jako chce říct, nebo co vlastně nechce chvilku slyšet, ale ví, že komunikuje. My to máme i mezi sebou. Jo, když mi Reňa někdy řekne něco, co já nechci v té chvíli ještě slyšet. A přijdu až po měsíci a řeknu... A co třeba děláš? Děláš, že neslyšíš, nebo to úplně ne, pustíš? Ne, já si to vyslechnu ale si to. Ale momentálně to nespracuješ. Ale řeknu, dobře, ale já to teď zatím tak neberu. Rozumím. A Reňa respektuje to, že to takhle mám a už se o tom nebavíme. Do té doby, než já si to zpracuju a přemýšlíme oba dva, ať řekneme kdykoliv, cokoliv, ano. Přemýšlíme o tom, co nám bylo řečeno. Jestli to tak je, anebo to tak není. A kde vlastně jsem. Jakmile mám znám výsledek, tak ho řeknu. Bude to, no dobře, no většinou je to pravda, takže tomu přistoupím, ale párkrát se stalo, že ne, ale je to i takhle, že to je pravda a vím, že to je pravda, ale máme to vzájemné. I já, když říkám, není něco, taky počas se řekne, jo, asi jsi měl pravdu, musím to takhle jakoby změnit, ale necháváme tam ten prostor tomu druhému. A to je podstatné, protože většina lidí dělá tu chybu, že něco tomu druhému vytkne. A vidí, že se to potřebuje zpracovat, nebo spíš to nevidí, že se to potřebuje zpracovat a pokračuje v tom dál. A ten druhý vlastně se začne bránit, takže vznikne hádka a nějaký odpor. On vlastně odolává tomu odporu a vytváří taky odpor. Protitlak, ano. My učíme lidi, aby nelezli do osobního prostoru jiným lidem. Říkáme, že každý má právo na svůj osobní prostor a že takové to... Já vím, co je pro tebe nejlepší, je sobecký pohled a velmi egoistický. Z toho pohledu, že to ego je v roli toho pána, kdy ten druhý ví nejlíp, jak má žít ten druhý ten život. A jsme říkali, že to by měla být respekt, že on se rozhodl, že to tak chce žít, ať je tam bolest, ať je tam nemoc, je to jeho proces, je to jeho cesta. A my mu můžeme říct, chceš pomoct? Když řekne ano, tak mu pomůžeme. Když si o tu pomoc neřekne, tak respektujeme, že to je jeho rozhodnutí a nevstupujeme do jeho osobního prostoru a necháme ho žít ten jeho příběh. Takže učíme ty lidi akceptovat tady tu úctu a respektovat to, že nemám právo vstupovat do jiného života, pokud mě ten člověk nepozve a neřekne si třeba o radu, což hodně lidí neumí, ale učíme je to, vysvětlujeme jim to, říkáme jim, jak by vám bylo, kdyby vám říkali, udělej tohle, taky by se jim to nikomu nelíbilo. Takže snažíme se tohleto vysvětlovat. Ty osobní prostory hodně, o tom hodně mluvíme. Nevstupujte, kde nejste zváni. Buďte jenom tam, kde vás lidi pozvou a kde chtějí, kde stojí o váš názor. Takže i to je součástí té komunikace, ale je to opravdu o tom, že člověk porozumí sám sobě, protože nemůže komunikovat dobře s jinými lidmi, pokud nemá své vnitřní prostředí v pořádku. A co je ve mně, to vyzařuje ven. A nemůžou komunikovat lidi dobře nebo chtít mít zdravé vztahy, když oni nejsou sami zdraví. A říkáme, když v sobě nemáte lásku k sobě, nemůžete milovat ani své děti, ani svého partnera, protože máte jenom jeden druh lásky, nemáte víc. A pokud se chováte k sobě takhle, chováte se i k ostatním. Potom to jsou opičí lásky a jsou to závislé vztahy, manipulační vztahy. Takže pořád a ve všem, co lidi učíme, říkáme, budeme řešit vás. Nic jiného neřešte v životě, řešte sami sebe a potom ten svět bude i vypadat hezky z vašeho pohledu a ti lidi budou taky rádi s vámi. A ta nejzákladnější otázka, koho máš v životě nejradši? No a dost často to jsou samozřejmě děti, manžel, babička a nevím co všechno, ale... A nebo pak je druhá varianta, někdo přijde, já vím, to mám přečtené, mám to být já. No to taky jako přijde jako někdy. Ale jako, nefunguje mi to, mám to být já, ale nefunguje to nejde, mi to. No. Takže pak začne ten proces toho budování, toho by fakt ten člověk začal mít sám sebe rád, se všem všude takový, jaký je. Co byste poradili člověku, který k vám přijde a řekne, žiju s partnerem a ona je dochvilná, čistotná a prostě miluje pořádek a já jsem se bordelář a nedochvilný a prostě mám rád chaos. A teď ten jeden jako v tom svém životě, jak to má, je moc spokojený, ten chaos a trošičku bordelíčku. A ten druhý na něj tlačí a naléhá, že prostě v tom prostředí nemůže žít, že prostě to s ním nerezonuje, že má rád čistotu, pořádek a nějaký řád. Co poradíte takovým párům, kteří jsou vlastně třeba v základních věcech naprosto odlišní? Ten jeden je emocionální, ten druhý zase racionální, ten se vyjadřuje, jestli má emoce, má to racio vůbec nerozumí, tak řekne, ježišmarja, co po mně vlastně chceš, radši si uklid. Co radíte takovým velmi odlišným párům? Jo, rozumíme.
No, vždycky se usmívám a řeknu, proč jste spolu vůbec, proč jste se vlastně dali dohromady, co se vám na vás, co jste si přitáhli? Protože asi právě protože jste taky odpronikladli. Ano. A někdy to není ale úplně nejlepší otázka. Jako. Ale někdy to položím, protože je to jako zajímavé a mě to zajímá, jako, co mi řeknou, co mi odpoví. A většinou to je o tom, že se lidi mají od sebe, protože jsou extrémy. Vždycky se potkají extrémy, se přitahují a ty extrémy se potřebují doladit. Potřebují najít tu vyváženost. A my říkáme, že vždycky extrém bude mít v extrém a potřebujeme najít ten bod nula, aby jsme byli spokojeni v životě, aby jsme byli trošku možná bordeláři v určitých věcech měli jak kdyby pořádek, ale je to naprosto přirozené, že jsme jednou takový a jednou takový, ale pořád se držíme jak kdyby v takové nějaké harmonii. Proto říkáme lidem, že nestojíme ani o to, aby jsme byli šťastní v životě, protože štěstí je, já vždycky říkám, že je to, že Bůh nám dá ten pocit toho štěstí, co nás tak jako prolije to štěstí a že nám dá, tak takhle chutnám já. Že takhle jako ten Bůh nám řekne, tak to máš dárek, takhle chutnám. A teď nás prolije ten pocit toho absolutního štěstí. A já říkám, to si važte, když ten pocit máte, ale smyslem našeho života je být v spokojenosti, v harmonii, v klidu, v bodnu nula, jak kdyby na té houpačce nebýt v extrémech, ale být v tom klidu, když se tak jako houpeme a je nám tak jako hezky. Aspoň co nejdéle, protože když jsme v euforii štěstí, tak přijde velice rychle euforie deprese. A ty houpačky... Zase extrém. Ano, je to extrém. Ne. Proto říkáme, když se lidi potkají a jsou v extrému, tak říkáme, potřebujete se naučit od toho druhého vždycky kousek. Jo? A každopádně, když je tam to chování, že ta žena hodně uklízí a všechno chce mít perfektní, samozřejmě je tam velmi silný vzorec a velmi silná zablokovaná ženská energie, která se má od toho může učit trošičku té ženskosti a ten muž se má zase učit trošku aktivovat tu mužskou energii. Je to v těch energiích, těch zablokovaných, takže s tím pracujeme, aktivovat ten ženský princip i mužský princip v obou těch lidí, jo, v tom páru. Takže je nám to jasné, my když přijdu lidi a řeknu nám tohle, tak víme, kde máme začít a s čím máme pracovat, ale vždycky se zeptám, aby si oni odpověděli, proč, co vás přitahovalo na tom partnerovi, že jste si ho vzali do života, že s ním žijete. A tak ať se odpoví, jako, co mě se mi na něm líbilo, jo? Protože to není jako, že fyzický vzhled, vždycky to tam je esence těch vlastností, těch postojů, těch hodnot. Jo? Takže ti lidé potom, jak začnou odpovídat, tak oni to pochopí, uchopí a může se něco změnit. No. Není to nikdy jednoduché, protože ti lidi nechcou ustoupit z toho, já to tak mám ráda, já chci ten pořádek a tak dále, a jdou si za svýma, tak se tam potom nenajde žádný kompromis. Ano, a mám ráda všechno srovnané, všechno v řádu a nějaký... Vlastně tím volá potom, že jí chybí ty emoce, že by ráda ty emoce vlastně. Má pod kontrolou všechno, potřebuje mít, protože má strach, je ohrožená samozřejmě, že? Tak ty vždycky všechno perfektně mít, to je člověk v takových ohrádkách, aby měl tu jistotu, že všechno ví, kdy na jakém místě, aby měl jistotu. A já vždycky říkám, rozbořte ty stěny, podívejte se ven, jsou tam hvězdy, nebe, kolik je tam hor, moře, lidi, ten život je barevný, je pořád proměnlivý. No a ti lidi, no, už jsem měla takové, no ale já bych ty stěny přece jenom tak chtěla mít, je mi tam dobře a to. Takže to je takové zajímavé, takové téma. Krásné. Ale u vás mám pocit, že se to jako přelívá a prolíná. Tak jako, že nejste vyhraněný, že jeden je úplně pořádný, anebo že jeden je jenom emoce a druhý je ratio. Je to tak? Mýlím se hodně, že tak jako se to tak jako prolíná. My se trošičku usměrňujeme. My si i říkáme třeba, že to je takové už za hranicí a tak. A fakt, že nad tím přemýšlíme, oba dva snažíme se doladěvat, protože, jak říkáme, pořád máme práci na sobě. A každý z nás má taky určité specifika, která jsou jiná, než ten druhý by snesl. Takže si jako učíme být tolerantní vůči tomu a spíš respektujeme toho druhého, že je takový, jaký je, a necháváme ho, pokud mu to vyhovuje, tak ať to tak má. Takže zkráceně, mě nevadí, když nechám na stole hrnek, ale vadí mi, když máme 5 minut zpoždění. Jo, takže takhle se nám to prolíná. Prostě máme některé ty věci, opravdu, které já vyžaduji, aby klapaly. Reně má zase věci, které chce, aby klapaly. A mezi tím je takový volný prostor. Jo, a tam víme, že stejně nemáme šanci toho druhého nijak měnit, tak se ani o to nepokouším. Je to přece zbytečné. A to je úplně ideální. Takže já budu respektovat, že než odejdeme z bytu, tak Reně stačí ještě pomýt nádobí. To je v pořádku, ať si to teda dělá. Já už mezi tím budu oblečený ve dveřích a budu ťukat
jako, už je čas. Většinou ten čas pak není, no ale... Asi by byla obrovská nuda v těch stazích, kdyby oba dva byly stejní, nebo kdyby prostě tam bylo žádný třecí plochy, že? Co ano. Řešit? Je třeba trošičku to opořenit. Já se vůbec nedokážem představit a vůbec ne v téhle době. Ano, ano. A třecí plocha je od toho, aby jsme se zase dozvěděli něco nového. A nejenom o tom druhém, ale o sobě. Že když nám vadí ta třecí plocha, když vznikne, tak nám něco asi vadí. Tak se můžu konečně nad sebou zamyslet, proč mi to vadí, co mi to vadí. A vlastně tím pádem se dostanu ten krok zase výš. Mm-hmm. A zase ten vztah se jakoby prohloubí a jde dál. Takže my vlastně každý den zjišťujeme, nebo pokaždé, když zjistíme něco nového, tak si říkáme, kurník, tak zase víme něco lepšího. A zase to máme jako mezi sebou lepší. Mm-hmm. A pořád takhle to jede dál nahoru. Ono se to nedá zastavit a myslím, že bychom to nechtěli zastavit nikdy. Jakože opravdu až do posledního dechu sem tam tu třecí plochu chceme mít, aby jsme si to uměli vyříkat. A hlavně nás to nechá pořád ve střehu, nezapadnout do toho jakoby stereotypu, že teď ona přece mě ví úplně všechno, co bych jí říkal. Že jo? Mm. Tak pak už potom nemusíme spolu mluvit vůbec. A to si neumím představit. Teda jako. A takhle funguje, myslím, hodně vztahů. A když se ptám některých lidí, co mají nového, tak mi říkají vždycky, co je potkám, pořád stejně. Já říkám, jak může být život pořád stejný. A ten vztah, že je pořád stejný, nevyvíjí se, vůbec nikde neroste. Ti lidé žijou pořád stejný život. A já jsem říkala, že nejsme opice, nejsme roboti, kteří by žili pořád ve stejném rytmu. Že opravdu ten život je každou chvíli jiný, proměnlivý, poznáváme nové lidi, poznáváme nové situace, máme pořád nové zkušenosti. Naše moudrost pořád by měla růst z mého pohledu. Ale hodně lidí to tak nevnímá a žije ten život v těch jistotách, v těch zdech. A jsou spokojeni, že nemusí vykročit z nich, že tak mají jistotu, co tam v těch zdech je. A takhle si žijí. A mě je to někdy hodně líto, že ti lidé promrhají ten svůj život. Ale je to jejich volba, tak to respektujeme. Ty jsi vytvořila zajímavé karty. Mm-hmm. To jsou karty sebepoznání nebo? Ano, ano, jsou to karty sebepoznání. Můžu ukázat na kameru? Tento obrázek se mi moc líbí. Jsou tam obrázky, které nakreslila moje kamarádka, která kreslí energetické obrázky a dělá automatickou kresbu. Jsou tam, já nevím, jestli tam je 6 nebo 7 obrázků. Ještě ukážu jednu, třeba to odstup, je taky moc hezká. A vzadu je text, viď? Vytvořila jsem karty, které mají básně, protože básně v dnešní době málo lidí čte. A myslím si, že je tam aktivní hodně ženská energie v těch básních, protože je to tvořivost. Mm-hmm. A ti lidi tu energii, hodně lidí má potlačené ten ženský a mužský princip. Tak jsem říkala, že napíšu básně, aby ti lidi se motivovali v tom čistý básně, protože mají smysl, jsou napsané tak, že to by to měl každý pochopit, si myslím, že jsou uchopitelné ty básně. A kdyby neuchopili ty básně ti lidi, tak je knížečka, která to vysvětluje, co ten člověk asi v jakém stavu je a co by měl pro to udělat, aby se to změnilo. To znamená, že přijít ze stínu, přijít do těch darů a ten život uchopit do těch vlastních rukou a být spokojený v tom životě. Vyšly tyhle ty básničky, některé už v knize Naděje, která je tady. To je kniha básní, zase to je o sebepoznání, ale ty kartičky jsou zaměřené opravdu jenom na osobní růst. Takže tam se zabýváme tématem ženské energie, mužské energie, ega, vnitřního dítěte, vyššího já. Je tam vztah k přírodě a spoustu jiných ještě témat. Takže si může člověk vytáhnout jednu kartičku ráno třeba nebo večer a s tím tématem může nějaký čas pracovat. Takže si myslím, je tam o slovech, je tam o myšlenkách, je tam, jak to funguje v hlavě. Já si myslím, že ty kartičky mají svůj hluboký význam. Do jaké míry ti lidé by to přijali, že to je v básních, to já teďka nevím, protože si to berou ode mě lidi, které mám vedle sebe, takže se jim ty kartičky líbí. A
Ve škole jsme zkoušeli, studentům jsme dávali téma, ať vypíšou v básních své nejhorší a nejlepší vlastnosti a napsali úžasné texty. My jsme se potom viděli a oni opravdu napsali i básně, i texty. Náš student napsal texty k hudbě své a opravdu my jsme žasli, jaký talent v nich je a dokonce začali někteří psát ty básničky, takže jsme aktivovali, otevřeli jsme jim něco. Jsme říkali, že to má význam, že když ti lidé trošičku čichnou, že i v těch básních se dá líbivě naslouchat nějakým myšlenkám, takže by se jim mohlo otevřít jiné vnímání, než na to, co byli zvyklí. Ty v podstatě vlastně s těma lidma procházíš určitá témata, jako touha a anděl na stráži ženských chrám a spoustu témat. A když to dáš do básní, tak minulost, přítomnost, ono je to tak jako příjemnější. Člověk si to téma jakoby načte, zpracuje, ale je to příjemnější formou. Ta básní taková hladivá. Je. Já si myslím, že jsou příjemné ty básničky. Chceš nám jednu přečíst? Můžu. A kterou máš tak nejraději? Minulost a přítomnost. Já mám ráda slova. Přišel jsem na svět plný touhy. Kouzlit a na vše se usmívat. Přišel jsem s vírou v lásku k světu, umět si života naplno užívat. Vím, že spousta úkolů i zkoušek nám nečeká. Odvahu chci i sílu koně, jen ustrašený se leká. Nebojím se, skáču rád do neznámých vod i polí. Zasloužím si a budu rád za přátelství, které za to stojí. Životu jdu naproti, otevřené srdce mám, ať vstoupí do něj cokoliv, koření chuti do něj dám. Moc pěkné. Takže ty básničky tohle to mají a kdyby to člověk nepochopil, tak říkám, jsou v knížečce, takže se můžou přečíst, o čem to je, co ta knížka mi vlastně chce říct, nebo jaké mám poslání v té básni. Takže moc pěkné. Jsou k dispozici. A pak jsi napsala ještě pro děti. Jednu krásnou knížku. Je to kniha o moudrech tmě, kterou jsem začala psát právě v pobytu ve tmě. A je to knížka pro děti, ale může být i pro dospělé. Kniha o tom, že hlavní hrdinkou je moudrá tma, která přišla ke dvou dětem, k Alence a Petříkovi a začala si s nima povídat. A začala těm dětem vysvětlovat témata, které ty děti zajímaly. Takže je tam odvaha a strach. A v krásných příbězích ona jim vysvětluje, co je strach, co je odvaha, jak to aktivovat v životě. Jsou tam masky, které lidé si nasazují, aby vypadali nějakým způsobem, protože Alenka zažila příběh, kdy se jí vysmívala kamarádka ve školce a ptala se teď mi, proč se mi to stalo, proč se ke mně takhle chová. Tak jí vysvětlila, že ta kamarádka jí záviděla, co je závist. Takže je to v takové jemných formách, je tam o vesmíru, o dualitách, o tom, jak jsme rozdílní a jak je to všechno v pořádku, že jsme rozdílní, jak se můžeme obohatit. Takže ta knížka má 7 příběhů. Ty příběhy mají význam i takový, že se skvěle čtou v rodinách, že se sedne maminka s tatínkem nebo babička s dědečkem, přečtou si příběh a nakonec, na konci těch příběhů jsou úkoly. Takže si řeknou, tak z čeho máme strach? A každý, ať je to maminka, tatínek, všichni řeknou, z čeho mají strach, jak vnímají strach, jak asi vypadá. Že i ty děti mají pocit, že i maminka má strach s tatínkem, že jsou si najednou všichni jak kdyby rovnocení. A ty děti se o těch rodičích dozví taky spoustu věcí, které normálně by ten člověk, jako ta maminka, tatínek neřekl. Můžou si kreslit z těch příběhů své vjemy, své pocity. A kromě toho jsme vytvořili, protože tady nakresla moje kamarádka další obrázky, které jsou nádherné. A do knížky se nevešly celé, tak jsme vytvořili ještě kartičky, které ty obrázky mají všechny, co jsou v knížce, plus ještě navíc. A jsou tam krásné, krátké popisky z těch příběhů přesně, které jsou v té knížce. Tak já ukážu něco. Tady jsme to je určitě strach. Tohle. Já ukážu schválně strach na kameru. Ano, ta kamera ano. Že strach je vlastně v bublině a že když ho propíchneme tu bublinu, takže to splaskne a strach zmizí. Že je to jenom o tom, že opravdu nafukujeme, my zbytečně děláme tu bublinu a že je to jenom iluze. Tohle je ideální pně do školky, já bych to zavedla povinně do školky. Ano, hodně si to objednávají školky právě. Já se nedivím. A i v prvních třídách, i v druhých třídách si to paní učitelky některé objednávaly, takže to nabízíme to těm školkám hlavně. Citlivě namalovaný, i ten smutek je moc pěkně udělaný.
Tak ještě než ukončíme naše povídání. Sice velmi nerada, protože mi s vámi oběma moc dobře povídá. Tak nám prozraďte, kam vlastně lidi můžou chodit, jakože s jakým jste městě. Pracujeme ve Frýdku Místku, protože tam bydlíme. V poblíž toho Podbeskydí, tam děláme své akce, takže děláme přednášky, děláme semináře. Teď máme v plánu trošku se dostat i do Čech, takže budeme dělat takové zájezdové turné přednáškové po Čechách. Chceme i tady do Prahy se dostat a přednášet naše témata, kterým se věnujeme. Ale to je to hodně aktuální, opravdu. Ale založili jsme školu intuitivního vnímání, která teďka bude mít třetí rok. Máme ji hodně rádi, je to naše děťátko a vymazlili jsme si ji na rok, vždycky je to od září do června, jeden víkend v měsíci, kdy se věnujeme tématům osobního rozvoje. Radím tam se věnuje autohypnoze a učí lidi dostat se do snížených hladin vědomí. A my pracujeme právě s vnitřními dětmi, pracujeme s emočními programy, učíme lidi napojit se na vyšší duchovní frekvence, řešíme tam s rodiny, generace, odpuštění. A aktivujeme základní lidské vlastnosti a lidské dary, jako je intuice, soucit, pochopení, laskavost, pokora a představivost. Hodně pracujeme v představivosti a v meditacích, takže učíme kvantový princip, jakým způsobem myšlenky směřovat. Učíme je opravdu směřovat je k jejich dobru, a ne tam, kde to nemá pro ně význam nebo kde je to zastavuje. Takže ten víkend je vždycky s určitým tématem, a necháváme jim měsíc na to, aby to téma uměli zpracovat. Samozřejmě jsme těm lidem pořádná pomocní, takže nám můžou volat, komunikují s náma, píšou a když si neumí poradit, tak dáváme jim čas, že můžou za náma přijet a my v rámci té školy jim pomáháme, vysvětlujeme jim, takže i víkendy i jiné jsme ochotní jim věnovat, aby tomu rozuměli, tomu učivu. To je jedna věc, takže teďka děláme zápis teda do třetího ročníku, takže kdo by měl zájem, tak se od září, takže se může klidně hlásit, protože ten počet studentů je omezený. My chceme maximálně 12 studentů, abychom měli čas s těma studentama pracovat. Nechceme více, nejde nám o to, aby se měli plný sál lidí, abychom si vydělali hodně peněz. Náš smysl je opravdu v tom, abychom těm lidem pomohli a abychom jim pomohli uchopit ten jejich život do vlastních rukou, aby si uměli poradit v tom svém životě a rozuměli mu. A pak jsme zjistili, že nás kontaktují lidi i z větších dálek, tak aby nemuseli za náma dojíždět, tak jsme k dispozici přes Skype. Takže děláme i terapie přes Skype, kdy opravdu se tu hodinu věnujeme těm lidem a učíme je i tyhle ty témata. S nima pracujeme třeba hodinku týdně, nebo jak se vždycky domluvíme, takže i takovou formou s nima komunikujeme. Já ještě doplním k té škole, že je to těch 10 víkendů, kdy každý ten víkend je jedno téma. Nemáme víkend, kdyby se opakovaly témata, je to opravdu 10 víkendů, pokaždé něco jiného a ti studenti se naučí zhruba asi 15 nástrojů, jak zpracovávat sami sebe a uměli se dostat k sobě. A chápali ty věci, co se kolem nich dějí a v nich hlavně především. Hmm. Takže je to 15 nástrojů, které jim potom na konci dáme napsáno a oni ví. A navíc si pak vyberou, které jim jakoby vyhovují, protože každému vyhovuje opravdu něco jiného z toho, ale můžou si vybrat. Někdo používá 3 nástroje, někdo 4, někdo jenom jeden, protože takhle mu úplně vyhovuje a umí s tím řešit ty své situace vnitřní, které se dějou. Mají všichni skripta, které nedáváme dopředu, dáváme na každý ten aktuální víkend, dáme skripta, aby si opravdu četli jenom to, co mají, aby si pracovali a klademe tam důraz na tu praxi. To znamená, že od určitého víkendu, když zjistíme, že už by to šlo, je necháme dělat terapii i mezi sebou. Aby si poznali, co to je být terapeut, aby věděli, co to je být nacítěný na toho člověka. Je to až ve chvíli, kdy víme, že se už dokážou do té snížené hladiny vědomí ponořit tak dobře, že se jim ta intuice rozvíne tak dobře, že už se umí napojit na toho člověka a tím se to daleko víc prohlubují. Takže tam opravdu apelujeme na tu praxi, aby to tady měli zkoušet. A když si to zkouší mezi sebou, tak potom to umí na sobě daleko jednodušší a rychleji.
Takže to je ještě k té škole i tady v tomhle tom. Že opravdu, když vyjdou ven, tak už by nemuseli potřebovat žádného terapeuta nebo někoho, kdo je povede. Ale i kdyby chtěli, tak už si budou umět intuitivně vybrat toho důležitého pro sebe, pro svůj život. Nebo si uměli najít přednášku, která je přivedena něco, co by ještě potřebovali vědět, aby se ještě vyzdokonalili. Tak to je vlastně naše úsilí, co chceme s těma lidma dělat, aby takhle oni rostli nahoru a bylo nás vlastně co nejvíc tady v tomhle počtu. Krásná práce. A ty myslíš, že navíc masíruješ, vy? Že mají to všechny ty symptomy, psychické symptomy, co prožívá, takže jim pomůžeš to dostat z toho těla. Snažím se ještě pracovat s těmi lidmi takhle, aby... protože tím, že člověk má myšlenky, které má, které umí zhmotnit do svého fyzického těla, tak se snažím pomoci i tou formou vlastně té fyzické bolesti, aby se jim ulevilo a mohli mít o něco lepší myšlenky. Je to tam propojené. Pojednává o tom psychosomatika, je to velikánské téma, o kterém se dá mluvit hodiny. A takže se snažím pracovat s tím tělem tak, aby se zlepšovalo. Nepracuji jenom jako s fyzickými svaly, pracuji s energiemi, takže potřebuji urovnat toho člověka i v té energii tak, aby proudila tak, jak má, protože nemáme jenom svaly, máme i to energetické tělo, takže pracuji i v téhle rovině. A když to děláme dohromady, když pracujeme s tím člověkem, tak když já pracuji jenom, když přijde na masáž a vím, že dál už by potřeboval jinam, protože já taky radím v tom rozvoji, ale vím, že Reňa má na tohle obrovský talent a umí, a já to vždycky říkám, že v tomhle je jedinečná, že to vidí vždycky daleko dřív než já. Tak já si říkám, proč já se mám trápit, než to uviním, tak já to člověka pošlu hned za Reňou. Ale je to i taky o tom, že tomu člověku to musí vyhovovat. Takže někomu vyhovuji já, někomu vyhovuje Reňa. Přesně, ano. A dáváme jim tu možnost, aby si vybrali tady v tomhle sektoru. Úžasné. Já vám přeju hodně, hodně úspěchů a děkujeme. Hodně energie. Jste báječný pár. Děkujeme moc. Tak se mějte co nejlíp. Děkujeme. Děkujeme a mějte se hezky.